Tak, tady je naše vážená Verča Fialová. Mám na vás pár otázek, že? Jaký typ kluku se vám líbí? Tak jako musí být určitě hezký, jo? Musí být krásný oči. Krásný zadek. Krásný tělo. A měl by to být asi blonďák. A kdo se vám líbí teď? No... Pes. No tak jako je určitě osoba, ale já tady nebudu zmiňovat. Protože se asi ukázalo, že je to docela svině. A s kým byste teď chtěla chodit? No, počáteční písmeno je asi J. Celé, prosím. A. Není to Jana. Tak nám řekněte, to z tajného ctitele. Jmenuje se Honza. A příjmení? To máme. No tak. Javorka. To je Javorka. To je druhé nebo třetí jméno? Ještě já vím. Aha. Já vím Javorka. Jo, to máte dobrý vkus. No já si myslím. A když spolu chodíte? Spolu nechodíme. A kdy začnete? Já nevím, ještě vůbec začneme. Proč si to myslíte? Protože jsem ošklivá. Protože jsi blbá. A tak, kolik vám je? 75. A jo, dobře počítaný. Tak na kolik vypadáte? Čekaj, bych tady na 70. Jsem ještě mladší. Jak dlouho kouříte? Já nekouřím. Jak dlouho pijete? Já nepiju. Mluvíte prostě? Ne, kurva. Možná jen tak něhně. A ještě jednou, jak dlouho kouříte? Já nekouřím. Nekouřím? Nekouřím. Dobře. A budeme měřit. Jestli bychom měli. Máte Jo. ještě nějaké otázky? Jo, jsi nadržená? Jako svině. Ano, jsem nadržená. Jo? Ano, Jo? ano, Jo? ano. Dobře, já mám věřit. Ještě, když jste to předvedla, že? Když jste to předvedla. Ano. Cože? Ten sex, veď? Sex. S Javínem. Sama jsi to řekla. Velkou kládu. A doufám, že tohle video nikdo neuvidí. No to se nesmí nikdy objevit. Najednou na YouTube všichni 1700 schlédnutí. A když budete spolu chodit, to můžu ukázat, ne? Jo. I s tou kládou. Ano. Bez klády. Bez klády. Co se vám na panu Honzovi líbí nejvíc? Mně se líbí celkově. Má hezký kalhoty. A co se nelíbí? Cože? Co se nelíbí? Mně se líbí všechno. Úplně. Žerete. To je krásný video ke svatbě. Dále závoj. Co byste nám ještě tak pověděla? Já moc slov nemám. Tak já mám se s váma loučit, že jo? Ole.